Town legend from the basement, feel the bass groove from the top down. Came to free the people on lockdown. Let me show you how I do this. No AC, we the coolest. Smell the roses in the tulips. Spin it like a hula, fill it all in your medulla. Too hot to handle. Got me feeling brand new. Blow it out like a candle. Ay, this ain't nothing but a sample. This that uptown boulevard, living large, avant-garde, no charge. Rose gold, superstar. Mám k dispozici super pomůcky, aby mě při práci nebolely záda. Pracuji na dvousměnný provoz. Směny plánujeme včas a férově. Mám volné víkendy a díky tomu mám čas na své koníčky. Bezpečnost, ta je u nás na prvním místě.